Václav Neckář, můj vzácný host a také jeho bratr Honza. Pánové, stále krásné odpoledne vám všem. Děkuji moc. Pojďme se vrátit teď trošku do historie. Co vám dali všechny ty roky v divadle Rokoko? Tam to vlastně bylo působení, jestli se nepletu, s Martou Kubišovou a Helenou Vondráčkou. Jak na to vzpomínáte? Já jsem přišel do divadla v roce 1965, v srpnu, myslím, a s Helenkou vlastně jsme nastoupili společně v roku 1965. Marta tam byla už rok v Rokoku a my jsme byli v Rokoku do listopadu 1968. Pak jsme v listopadu 1968 jsme založili Golden Kids. Mm-hmm. Libuška z Poděbrad se ptá, jak vzpomínáte na Skřivánky na niti a na filmový festival v Berlíně, kde ho vlastně uvedli rok po sametové revoluci. Jak na to vzpomínáte? To byl rok 1990? No tak Skřivánci na niti byli 20 let v trezoru. Jo? Takže do Berlína mě vezl Jirka Menco. A bylo to vlastně oficiálně, nebo dá se říct, ano, oficiálně, kdy se ten film vlastně po dlouhých letech zase dostal ven, nebo ještě v tom mezidobí někde byl vidět? Poprvé byla premiéra v kinu Planík. Mm-hmm. Dneska je kino pěkný název. Já bych chtěl teď pozdravit Jirku Mencla. On už není v nemocnici, je doma, takže pozdravuju. Tak to je dobrá zpráva, tak to no, jsme rádi, to je skvělé. Díky moc. Pohodové České rádio.